Přátelé, zvolila jsem cestu pro srnky, nevím, jestli to přežijem. Za prvý, nejsme dost dobrý v ohrozectví. Za druhý, je to tady samý keř. Za třetí, všude jsou popadaný stromy. O bože, jestli tohle je cesta, to jste ještě neviděli. Bože můj, tady s tím bobrem, tady je šňáponíka. Tak jasně. Ale je tady i koňský hovno. Takže to vypadá, že jako tohle bude asi fakt nějaká cesta. Ty kros. Tak jdem. Tamhle cesta, no. Asi se k ní budu muset nějak dostat. Tady to nevypadá příznivě. O bože. Jdeme. Nepolevujeme. Ježišmarja. Nevím, jestli mi stalo úplně dobře. Už jsem omlácená tady od těch větví. Jdeme. Hele, tady jsou to samý trny. Ježišmarja. Hele, zkusíme to sem trefit do téhle cesty. Bože. Ježišmarja, zase trny přes cestu. Mám slý spr. Počkej. Já slezu. Sice nevím kam. Tohle nedopadne dobře. Musím odstranit ty trny. Tak. Trny odstraněny. Pojď. Pomalu. Tyhle větve dám na stranu. Pojď. Pomalu. Pojď. Jdeme. Pomalu. Jožiš. Proč jsi dal nohy křížem, pane bože? Srovnej si ty nohy. Dobrý, kavalety. Já vím, že už nemůžeš. Pojď. Dobrý. Zamotala ti. A není to skákavá. Jaký problém tam je, no? Bude se tam někde zamotala srnka. Ježišmarja, on je tam fakt zamotaný, ten jelen. A já mám koně. Ježiš, já budu muset někomu zavolat. Jdi. Slízám. Pojď. Panenko bože. Ahoj, prosím tě, já jsem tady v lese. A tady je zaháknutý srnec v pletivu a mlátí se tady takový ty scény, jako co známe z videí. A teď je tady, já nevím, co s ním, a já mu nemůžu ani pomoct, protože selection je z toho Ježiš, já doufám, že se neumlátí. To je strašný. Musíme jenom počkat, jo? Jenom počkat. To je jediné, co musíme udělat. Počkat a sledovat. Stůj. Kdyby náhodou se z toho vyklínil. A už cvála, super. Tak, toho jsme dneska zachránili. Super. Šikovnej. Co, jsou bez újmy? Na zdraví. Taková jízda na Daňkovi.